uzadím Malachite Moonstone, Bata on the way. Pes Malachite Moonstone je v čele tohoto rozběhu kategorie typický Orango Mix. Malachite Moonstone, Bata on the way. Jedna době. Malachite Moonstone, Bata Anub Zvej. Jedna, dva. Malachite Moonstone v čele, Bata Anub Zvej, pozice druhá. Malachite to je pes, Bata Fena. I v tomto případě je průběh stejný jak v rozběhu této kategorie. Tam to bylo podobné, Malachite Bata. Takže čekám na doběh tohoto předposledního finále dnešních dostihů. Finálového běhu číslo 71. Dva v tomto okamžiku. Malachite Moonstone, Bata Anub Zvej.